řekl bych, že Dan je normálně opravdu hodně sprostý člověk, nejspíše nemocný, jako když si při vlastnici po x letech 20 vzdálenou jako autor tvrdit, že dělal turné, že všechno postavil, jako já mám takový pocit, že to je typ, který tomu věří, tomu, co říká, ale ten neštěstí, já tady ty lidi nemůžu pochopit, co lžou a věří tomu, jako a bohužel je to takový čínský pokus o krejson, jako ta kvalita tam není, jako a to je, nevím, co tomu říká Jarda Bartoňů, protože jako Dan si nezahrál ani notu na desce, jako ani notu, nesložil ani jednu písničku, jako. Ani na jedné desce nehrál, jako. To prostě, já si myslím, že tohle to opravdu, kdybych se opakoval, abych pravdu řekl, nemám vůbec sílu se nějak soudit, a přitom on má agenturu Krejson, hudební vydavatelství, to je něco tak stupidního, to je tak neuvěřitelný jako celý tady ten svět, ve kterým se pohybuje jeho myšlení. Jo. Tak to je to, co mi nejvíc zklamalo, ono už to přišlo minulej rok, jako že někdo zakládá Krejson, já říkám, já myslím, že to je nějaký ten revival, nebo jak se tomu říká,